Ahoj, vítám tě u nejnovějšího videa a dneska u 10 plus 1 tipů na hru New World a konkrétně pro absolutní začátečníky. Rád bych upozornil všechny profíky, ať se na tohle video radši nekoukají. Jsem asi 30. level, ve hře jsem strávil něco kolem 60 hodin, takže tahle guida bude opravdu pro začátečníky a budou to spíš takové zkušenosti mě, jako začínajícího hráče a jak se mi podařilo poměrně rychle se integrovat do komunity a získat nějaký základy o té hře. Na začátek tady máme několik takových důležitých věcí, které se týkají interfejsu, ovládání a těle těch věcí pro prostě lidi, kteří tomu moc nerozumí a přijde jim to zmatený. V podstatě, když se lognete do hry, tak budete tam mít pár ukázek a potom už vás to hodí na nějaké začátečnické pláži v jedné z startovacích lokací, v jedné z těchto lokací, které jsou označené 1 až 25, takže buď to tady nebo tady. Tuším, že teďka s tím trošku nějak vrtali, takže se možná už budete všichni objevovat tady na této pláži, nicméně to je teďka celkem nepodstatný. Důležitý je, že když se objevíte na jedné z těchto pláží, tak budete mít za úkol prvních pár nějakých donášek, budete muset donášet nějaký materiály a tak dále. A potom se vám na mapě ty úkoly budou označovat většinou takovýmhle nějakým žlutým znakem. Těch znaků je na té mapě hodně, ty začátečnické budou vypadat asi nějak takhle a můžete si ten objektiv takhle zapinovat, aby vás to k němu v podstatě navádělo, anebo si můžete ten objektiv i přečíst takhle ve vašem žurnálu, který se otvírá ječkem a tady se můžete dozvědět, kolik za to dostanete, kolik dostanete expů, peněz, nějakého třeba postavení nebo azotu. Možná vám není úplně jasný, co všechny tyhle ty statistiky znamenají a tak si je hnedka na začátku řekneme. Zkušenosti jsou prostě XPčka, peníze jsou zlato a je tady jenom jeden druh měny zatím, takže coin jsou prostě mince. Standing je něco jako vaše postavení v tom konkrétním regionu, což se týče, region se počítá jako tato jedna lokace, která je označená tady touhletou okrovou, teďka aktuálně okrovou silnější linkou, ale samozřejmě můžete si všimnout, že tady ta linka je třeba fialová a to právě značí, která frakce ovládá to jednotlivý území, tyhle žlutý, to je prostě jedna frakce, zelená je další a třetí je další. No, abych se do toho nezamotal, tak prostě a jednoduše ten standing určuje vaše postavení v té jednotlivé zóně, ať už je ovládána jakoukoliv tou frakcí. A to vám potom může vyústit v nějaké teritorní postavení, když si otevřete mapu, tak vám to hnedka tady svítí nalevo a tady máte, vidíte, že já mám třeba postavení ve Windswordu, což je tenhle ten region 19, což znamená, že jsem si tady mohl naklikat spoustu nějakých výhod, což si ukážeme za chvilku, až nějaký postavení během videa dostanu třeba v nějakém jiném městě. Teď si otevřu zase ječkem ten žurnál, podívám se třeba zase zpátky na některou z těch úkolů. Vidíte, že jsem si tady zapinoval tenhle ten, takže jsem jej tady takhle hezky zvýraznil. A to poslední, co to tady píše, je, že za to dostanu azot, což je taková látka, kterou můžete nazbírat až 1000 a slouží pro veškeré teleportování mezi městy, které jste už objevili, nebo takovýmhle outposty, nebo šrajnami, což jsou takový svatyně, na který se dá taky fast travelovat a vidíte, že to stojí vždycky nějakou měnu. Rád bych upozornil na to, že vždycky, když do nějakého města dojdete, například tady třeba z té pláže hnedka na začátku, tak si tady v tom městě můžete v hospodě uložit vaší pozici a potom se v téhle hospodě už budete na té pozici spawnovat jednou za hodinu zdarma, nebo můžete se tam jakoby teleportovat jednou za hodinu zdarma. Hospodu poznáte poměrně jednoduše, když si takhle přiblížíte tu mapu, aby se vám to město rozbalilo, tak to poznáte tímhle s tím měsíčkem a vidíte, že když tady ten měsíček máte v té hospodě, tak to znamená, když je takhle žlutej, že se tady budete jakoby že jste tady ubytování a můžete se tady jednou prostě za tu dobu recallnout, jednou za hodinu, anebo se tady i zadarmo jakoby spawnovat, když umřete. Takže to je tak jako do začátku jenom nějaký základní interface těch úkolů, abyste věděli, když přijdete do hry a hnedka dostanete úkol, co za něj dostanete, jak se k němu dostanete tím ječkem a třeba jak si na mapě vyhledat ten úkol, když ho máte takhle zapinovaný, tak vidíte, že se tady objeví takovýhle připínáček, který vás k tomu přímo bude navigovat. Většina těch úkolů je rozdělena na nějaký kroky nebo něco podobného a všechny ty kroky se vám budou takhle na té mapě označovat.
Když potom dojdete do města, tak vám začnou přibývat i další úkoly, ale to si ukážeme třeba příště nebo někdy později. A to jsou potom třeba takovýhle modrý značky nebo různý modrý značky s křídlama a tak dále a tak dále. Vidíte, že toho tady je opravdu hodně. Takže se máte na co těšit do dalších videí. Když už jsme ale u těch questů, u těch značek a jsme teďka vlastně na začátku a chceme se rychle vyexpit, tak vám poradím, jaký questy se v takovémhle městě vyplatí dělat. Jak už jsem říkal, ty questy, které jsou označené žlutě, tak ty se většinou objeví ve městě a vypadají podobně jako tato značka. To značí, že je tam nějaký NPCčko, který vám chce dát nějaký quest. Tyhle ty questy se samozřejmě vyplatí, ale nejvíc z těchto žlutých questů se vyplatí questy, které vypadají takhle trošičku ještě světleji. Vidíte, že to je taková ještě žlutější než tahle ta taková okrová nebo hořčičná. Je to prostě taková vybledlá žlutá. Tohle to značí main quest, hlavní úkol. A ten je v ječku označený tady a můžete si tady taky na tom side menu neboli bočním menu překlikávat ty questy. A ten main story, ten vám většinou dává nejvíc zkušeností, nejvíc peněz, azotu a hlavně i třeba nějakou bednu. Takže tenhle ten quest se určitě vyplatí dělat co nejvíc, dokud vám to jde a označuje vám to tady, jaký level na to zhruba potřebujete. Pokud vám ten level třeba chybí, nejde vám ten úkol splnit, je to na vás příliš obtížné, nebo máte malou úroveň a chtěli byste se rychle dostat na úroveň větší, tak vám doporučuji takzvané town projekty, které jsou tady pod předposlední vlastní záložkou. A tady můžete vidět všechny vaše town projekty a vidíte tady, bohužel to není nějak seřazený, asi podle města bych řekl, každopádně ty town projekty jsou označený ve městě tady touhletou značkou a dá se to na mapě v podstatě touhletou značkou jakoby vyhledat. V každém městě by to mělo být, tohleto je zrovna pevnost, takže tady to asi nebude, ale třeba tady. Vidíte, že je to tady taky, takováhle značka a zrovna mi u ní svítí, že zeleně, že jsem ten úkol splnil a naviguje mě to tam, abych si do toho města to šel odevzdat. Každopádně já půjdu tady do tohohle z toho townboardu, to je takzvaná městská tabule, kde vidíte, že už tady stojí nějaký člověk, většinou je tady lidí opravdu hodně. Rozkliknu si to a tady mám všechny možné questy, které můžu během dneška splnit. Je tady i nějaký čas, kdy se ty mise refreshujou. Mělo by to být asi 24 hodin. Každopádně teďka už to tady zrovna skoro končí. A já si takhle poklikáním můžu ty úkoly přijmout a ukáže se mi, že jsou in progress, neboli že je právě dělám. Pokud se mi nějaký z těch questů nelíbí, jako například, co by se mi nelíbilo, třeba tady nějaký quest za málo zkušeností, málo peněz, tak můžu dát cancel mission, tam misi opustit a vidíte, že mi to nabídne misi novou. Bohužel mi to tady nabídlo zrovna úplně tu stejnou misi, ale častokrát se stane, že mi to nabídne misi jinou. Například doporučuji mise, které vyžadují nějaké vaření, tak většinou hnedka vypnout, protože jsou velice náročný a drahý a zkusit si za ně vylosovat nějakou jinou. Někdy to prostě misi novou nevyhodí, každopádně vidíte, že tam je nějaký interval toho obnovy, té obnovy, takže dostanete brzo nějaký questy nový. Abych vám k tomuhle ještě taky poradil jednu věc, tak vidíte, že tady máme třeba nějaký alchemistický potřeby, který máme donést a spoustakrát se stane, že ten úkol je úplně stejný třeba dvakrát, tady ho mám za míň expu, tady ho mám za trošku víc expu, každopádně můžu donést tu stejnou věc a dostanu ten úkol dvakrát. Nefunguje to tak, že bych donesl tu věc jenom pětkrát, musím ji donést desetkrát, protože já tu věc jakoby odevzdám. Abych si ty elixíry tedy donesl, tak si je buď to můžu vyrobit, což si můžu udělat například tady Arcane Repository, což v podstatě právě slouží na kraftění elixíru, který se kraftí pomocí různých kytek a tak dále. A nebo si to prostě do začátku můžu koupit, můžu trošku zainvestovat, zjistit, jaká je cena, že tady napíšu třeba Common Regeneration Potion, vidíte, že to je tady dostupný a podívám se a řeknu si, OK, tak jeden stojí 4 goldy. To se mi moc nevyplatí, protože za ten úkol za celý dostanu taky 4 goldy, takže tohle bych musel koupit 4x5 a už bych byl hodně ve ztrátě. Každopádně vidíte tady i tu značku toho úkolu u toho předmětu, tu modrou, a to vám značí, který ty předměty potřebujete, takže teoreticky, když jste v marketplaceu, tak se nestratíte a víte, že kupujete dobrou věc. A já tady zkusím napsat ještě Strong Regeneration Potion. Jestli se mi třeba nevyplatí víc koupit tenhle ten, a bohužel nevyplatí, vidíte, že tenhle ten server
Bohužel asi nemá příliš alchymistů, takže tyhle ty elixíry jsou poměrně drahý. Takže prostě v tomhletom případě konkrétním se mi prostě vyplatí si jít podívat do Arcane Repository, podívat se, koliká tou úroveň toho alchymisty potřebuju na ten elixír, zkusit si sehnat na to nějaký vybavení, abych si to mohl vyrobit a potom třeba tenhle ten úkol odevzdat. No a když ho odevzdám, tak za něj dostanu rozhodně víc expů, než kdybych dělal takový ty běžný mise, který nejsou tak vybledle žlutý, jak jsem vám to říkal tady, ale jsou prostě takhle okrojí. Tyhle ty mise většinou nedávají moc expů, dávají třeba jenom po stovkách a jsou poměrně dost otravný a furt vás posílají na stejný místa. Takže ty modrý mise se většinou vyplatí mnohem víc. Když už jsme u toho expení, u toho získávání zkušeností, tak bych vám rád ukázal ještě jeden způsob, který mě osobně pomohl taky na získání pár levelů a některým mým kamarádům taky, a to je vaření. Vaření dosáhnete poměrně jednoduše většího levelu a poměrně jednoduše se tam dají vyrábět recepty, které se skládají ze tří surovin. Pokud děláte nějaké recepty ze tří surovin, ať už v jakýkoliv profesi, tak za to dostáváte zkušenosti, které se vám načítají normálně tady do toho baru zkušeností dole. Abyste toho docílili, tak musíte prostě sehnat nějakou surovinu, která je třetí úrovně. A to si hnedka ukážeme na tržnici. A nebo si to vlastně ukážeme hnedka v té kuchyni tady. Když sem přijdu a otevřu si to, tak vidíte, že já už mám level cookingu neboli vaření 93. Na to, abyste mohli dělat recepty pro ze tří vlastně surovin, tak potřebujete mít cooking minimálně level 50. Ale toho se dá docílit velice jednoduše, že budete vyrábět například tuhletu cestovatelskou misku nějakou s jídlem, která vám třeba dá 24 zkušeností do cookingu. Vidíte, že ji můžete dělat v poměrně z jakýchkoliv surovin, v podstatě úplně ze všeho, a tak jednoduše dosáhnete 50. úrovně. Pokud byste si ty věci chtěli koupit na to, tak vás to bude stát do začátku zhruba 50 goldů, což jsou asi prvních 10 questů, který uděláte ve hře, a budete mít hnedka kolem 500, takže to je úplně v pohodě. Pokud byste si je chtěli tyhle ty věci nafarmit sami, tak můžete zvážit farmení třeba nějakých bobulí, které jsou na třetí úrovni vlastně ty suroviny, třeba tady kolem těchto chrámů, který se vyskytují v Everfallu nebo ve Windsworthu, tak tady roste spousta modrých bobulí, nebo můžete sbírat suroviny na farmách, který se tady v tom Windsworthu vyskytují poměrně na hodně místech, takže to můžete tady obcházet, vidíte, že tady máte třeba farmu, tady máte nějakou farmu a tam roste spousta jídla, jako je například ta kukuřice, mrkev, nějaký třeba dýně, brokolice a další věci. Takže takhle jednoduše vyexpíte tu 50, potom se vám otevřou tady tyhle ty jídla, jako je například tady to Energizing Light Meal, anebo tady tohle to klasický Light Meal, který přidává životy za sekundu. A vidíte, že tohle to jídlo už se skládá ze tří právě surovin. To nejdůležitější, co tady potřebujete vědět, je, že ta první surovina musí být třetí úrovně. Což vidíte, když tady najedu na tohleto maso, který mi to předvízí, že tohleto maso má u sebe takovou římskou číslici 3. A to maso je poměrně drahý, ale ty bobule, jak jsem vám říkal, se dají poměrně jednoduše sbírat. A nebo si je prostě koupíte tady v tržnici. Když tady napíšu třeba teda blueberry, jako ta bobule, kterou chci, tak vidíte, že tam má u sebe taky tu trojku, takže tam prostě tuhle tu surovinu můžu dát. Pokud bych tam chtěl dát nějakou jinou surovinu, tak si tady prostě můžu určitě nějaký v podstatě cooking věci najít v tom marketu, podívat se, jaký to mají to číslo, tady ty elixíry mají třeba dvojku, že? Ale to nejsou samozřejmě cooking materiály, koupit si je a dát je do toho receptu. Takže s tím se dá poměrně dobře takhle vrtat, drbat a jednoduše získat prostě ty suroviny na ten elixír, teda na to jídlo, aby mi to dalo v podstatě ty zkušenosti, které potřebuju. Když mluvím o získávání zkušeností těmahle různýma způsobama, tak bych vám ještě chtěl říct nějaký bonusy, které vlastně můžou ovlivnit to vaše získávání těch zkušeností a hlavně toho, kolik jich budete získávat. Těch metod na tohleto je několik. Jsou na to různý jídla, jsou na to různý další postupy a my si ukážeme úplně ty základní, které už od začátku můžete dělat.
První takovou věcí, kterou můžete udělat v podstatě hned na začátku, ale je velice nebezpečná, je zapnutí si PvP. Zapnutí PvP vidíte touhletou ikonkou a zapíná se takzvaně účkem a klávesou U a můžete to zapnout v podstatě v jakýmkoliv městě nebo v blízkosti jakékoliv šrajny na teleportaci. Když si účko zapnete, tak se vám takto meče skříží a v tuhle chvíli už ovšem ale dostáváte 10% XP bonus, který je v podstatě aktivovaný v podstatě na veškerý získávání zkušeností, ale jste vystavený tomu nebezpečí, že vás kdokoliv z jiné frakce, než vy, ve které frakci jste, může zabít. Tato možnost zapnutí si PvP se vám nabídne ve chvíli, kdy si v nějakou frakci vyberete. Frakci si budete vybírat zhruba kolem 10. úrovně právě v jednom z těch prvních měst, kam vás to pošle. Ty frakce jsou na mapě zobrazený těma symbolama. Já jsem třeba ve frakci Covenantů a jednoduše, když k těm Covenantům přijdete, tak potom na 10. úrovni vás tam navede váš main quest a vy si budete moct vybrat, jestli chcete být Maraudři, Covenanti nebo syndikáti, a měli byste se asi rozhodnout podle vlastní vůle, nebo třeba podle toho, která z těch frakcí vyhrává na vašem serveru, abyste měli tak jako třeba ideální poplatky za různé věci v těch územích, který ty frakce ovládají, protože ty frakce rozhodují o tom, jaký tam jsou poplatky, jaký tam jsou třeba vylepšení v těch městech, co všechno tam jde vyrábět v těch městech a co ne. Rozhodují o válkách mezi frakcemi a tak dále. Takže ty frakce jsou poměrně důležitý a měli byste se při tom rozhodování na tyhle věci zaměřovat. A samozřejmě potom vám to odevře tu možnost z toho zapnutí si toho PvPčka, který je samozřejmě riskantní, ale zároveň vás dobře odvděčí. To PvPčko si můžete poměrně jednoduše vypnout, je tam nějaký interval mezi tím zapínáním a vypínáním, nicméně není to nic hroznýho. Než ta 10. úroveň budete a než třeba si troufnete na to PvP, který vám doporučuji spouštět až tak kolem asi 30. a 40. úrovně, protože do té doby vás budou všichni nejspíše zabíjet na jednu ránu a možná i kolem té 30. úrovně taky, tak se velice vyplatí si postavit kemp. Kemp si můžete postavit v podstatě kdekoliv, kromě měst a těch různých svatyň nebo nějakých dalších oblastí, jako jsou třeba ty farmy nebo nějaké označené jeskyně a tak dále. Takže v podstatě kdekoliv. Jednoduše ten kemp postavíte stisknutím klávesy Z a takhle si to jednoduše postavíte kam potřebujete. Vidíte, že teďka se z toho udělal takový blueprint, do kterého můžu přidat suroviny. Já aktuálně, když tam ty suroviny začnu přidávat Ečkem, tak mi to napíše, že mi samozřejmě spousta těch surovin chybí, takže musím najít nějaký flint a nějaký dřevo. To je poměrně jednoduchý, dřevo si tady třeba nakutám, aby si ho budete moct nakutat poměrně brzo taky, protože quest vás vlastně ze začátku navede k tomu, abyste tyhle ty všechny věci se naučili. Každopádně je důležité si to zopakovat a ještě vám k tomu říct, co vám tohle to všechno může dát za výhodu, když si ten kemp postavíte. Tak, já tady doplním ten flint. Vidíte, že tady je. A teďka vám ještě řeknu takovou věc. Když se vám to nechce postavit a už tam máte všechno, tak odstupte, protože je to blokovaný tím vaším hráčem. Teďka jednoduše si v tom kempu můžu uložit pozici, což se mi uloží tím, že jsem ho jakoby postavil, ale stejně tak můžu vlastně s kamarády, se kterými chodím, tak oni si tady můžou taky uložit tu pozici a když náhodou umřu, zabije mě třeba tamhle ten vlk, tak se můžu potom spawnout tady na tom kempu anebo ve městě. Logicky si ten kemp teda postavím někde třeba dál, kdybych náhodou umřel, abych se mohl spawnout třeba v blízkosti někde toho, kde potřebuju, a ne třeba až tak daleko jako ve městě. A ta druhá možnost, která nám tady svítí, je ovšem rest, neboli odpočívání. A to udělám stisknutím klávesy T. Takhle jednoduše můžete odpočívat, a když teďka jste viděli, že tam vyběhlo fully rested, neboli plně odpočatý. Když potom najedete s escapem na vaší tady XP bar, tak vám to tady píše XP bonuses, neboli bonusy k XPčkům a vidíte, že tady je 100% bonus za odpočinek a jsou tam i zkušenosti, které jakoby dostanete navíc za to, že jste vlastně odpočatý. Takže v podstatě vždycky, když takhle najedete a nesvítí vám tady ten bonus za to odpočívání, tak je důležitý se tady vyspat v tom kempu, abyste si obnovili tenhle ten bonus, který vám to získávání XPček usnadní a zjednoduší.
Jak jsem řekl, těch možností na získávání větších zkušeností je více, ale to si nechme na nějaký samostatný video, třeba do budoucna. Zajímavostí, kterou bych vám ještě o získávání zkušeností chtěl říct v této hře, je to, že můžete se úplně klidně dostat na 60. úroveň v podstatě bez toho, aniž byste dělali jakýkoliv zabíjení. Jo? No, teď jsem to trošku blbě formuloval, ale asi chápete, co jsem chtěl říct. V této hře v podstatě nemusíte dělat žádné questy, nemusíte zabíjet, dostáváte zkušenosti prostě úplně za všechno. Dostáváte zkušenosti například tady za to, že posekám tenhle ten strom. Schválně sledujte, jak dostanu zkušenosti do XP baru. Vidíte, že tady mi vyskočilo 22 dole. Není to moc vidět, ale určitě jste to postřehli. Stejně tak teda dostávám za zabíjení, když se teda teďka, abych to demonstroval. A vidíte, že jsem dostal třeba i paradoxně míň XPček, než za to, že jsem pokácel strom. Čím víc samozřejmě, čím jakoby lepší třeba stromy kácím, nebo čím dražší ty recepty vyrábím, jako jsme si ukazovali třeba u toho jídla, tak tím víc těch zkušeností dostávám a logicky se mi tak celkem hodně vyplatí dělat tyhle ty různý profese. Abych se na ty profese podíval, tak jednoduše můžu zmáčknout klávesu K, která mi otevře můj charakter a tady mám nějaký informace. Mám tady bio, kde si můžu nastavit například nějaký svůj titul a tak dále. Mám tady atributy, kde si můžu rozdělovat různé svoje atributy do toho podle toho třeba jaký hraju zbraně nebo jaký mám styl toho svůj herní a tak dále. Mám tady Weapon Mastery, kde se mi otvírají úrovně mých zbraní a můžu si v nich rozdělovat různé body a třeba tím pádem budu mít nový kouzla nebo různé pasivní věci, jakože mám třeba bonusové poškození třeba do nepřátel, který mají méně životu a tak dále. Potom tady mám právě ty trade skilly, které hodně připomínají třeba RuneScape nebo podobné hry a fungují na podobném principu, takže čím víc tu profesi dělám, tím dostávám víc úrovní až do úrovně 200. A když si každou z těch profesí rozkliknu, tak vidíte, co se mi všechno na jednotlivé úrovni v podstatě otvírá a můžete si to přečíst částečně, prostě jakou na to potřebujete úroveň, jaký na to potřebujete nástroj a tak dále a tak dále. Takže vidíte, že spousta z těch věcí tady mám takovouhle věc. Ty výrobní tady mají i docela ty recepty rozepsané, můžete si i najet, co ty recepty jakoby třeba dělají, nebo jak se jmenujou a tak dále. Tady máte třeba různý uživel craftingu, máte třeba to, jaký můžete vyrábět různý amulety a tak dále a tak dále. Takže vidíte, že toho tady je opravdu, opravdu hodně a samozřejmě čím, jak jsem říkal, čím dál budete v tom povolání, tím víc zkušeností dostanete. Je velice důležitý zabíjet krocany, protože z nich dostáváte peří, to je takový random fakt mezi faktem, když tady ten krocan běží. Každopádně vidíte, že jsem z něj dostal nějaký maso, ale hlavně jsem z něj dostal peří, který slouží k výrobě nábojů, nebo nábojů, výrobě šípů, tak, a ty se vždycky hodějí, protože přesto dostáváte samozřejmě zase nějaký zkušenosti do některých z profesí a můžete i prodávat ty šípy ostatním tady ve městě nebo v nějakém jiném městě. Jak budete takhle různě získávat zkušenosti, budete prostě craftit, budete zabíjet, budete plnit úkoly, což jsme si už všechno tady dneska tak nějak ukazovali, tak se vám bude postupně zvedat ten territory standing, což jsme si už taky říkali. Každopádně, do toho standingu se dostanete poměrně jednoduše, já už jsem vám to ukazoval a tady můžete potom si vybrat konkrétní město, můžete se podívat, který ty věci tady máte vylepšený. Vidíte, že já tady mám třeba vylepšenou storage, mám tady vylepšený XP gain, že dostávám víc zkušeností a právě tady třeba tuhle tu volbu si při vylevlování některých z těch oblastí můžete zvolit, aby se vám v podstatě zvětšovala. Je to poměrně jednoduchý, když otevřete M-ko a budete mít nový level, tak vám tady bude svítit takový červený číslo, že máte nový level a tady se vám objeví karty, které si můžete vylepšit vždycky pro to konkrétní místo. Teď se mi to zrovna nechce expit, protože
Toho mám celkem hodně ještě před sebou, nicméně je to poměrně hodně intuitivní a aspoň jsem vám to ukázal, kde si právě ty XPčka můžete zvětšit. Takže vidíte, že já tady v tomhle, v téhle oblasti dostávám o 10% XPček ještě víc a to bych vám teda doporučil si třeba v téhle oblasti dát, v tom Windswordu, protože tady je první dungeon, který budete dělat na 25. úrovni a zrovna tady se prostě vyplatí mít ty XPčka co nejvíc zvětšený. Abych to vzal ještě trošku z jiného soudku a nějak to spojil a s tím, co jsem tady říkal, tak jsme si říkali třeba o tom vaření a na to bych vám chtěl říct i to, že můžete poměrně dobře vydělat, protože pokud budete sbírat vlastně ty různé suroviny z těch farem, což si tady třeba ukážeme v jedné z těch farem před náma, tak můžete velice jednoduše takhle i vydělat, protože ty suroviny na to vaření stojí poměrně hodně peněz a spousta lidí je línejch si tam zajít, takže jednoduše si je od vás koupí a to dokonce za několik mincí. Takže opravdu pojďme si ukázat, jak se vlastně sbírají třeba tyhle ty různý suroviny z těch farem, anebo i třeba jídlo z farem. Tak, farmy můžou vypadat třeba nějak takhle. Vidíte, že na téhle té farmě, tady v Greenville, jsou prostě nějaký zombie farmáři, mají tady tyhle ty různé baráčky a právě ty baráčky jsou místa, kde se chcete jít podívat, jestli tam nejsou náhodou tyhle ty svítivé bedničky. Většinou to tam hlídá nějaký takovýhle úchyl, takže si nabijeme nějaký lepší náboj, sejmeme ho a jednoduše půjdeme si pro tu bedničku. Ty bedničky můžou vypadat takhle, ale jsou různý druhy. Tohle je třeba nějaká bednička prostě nějakých základních surovin a vidíte, že jsem z toho dostal třeba nějaký nástroj a sandflux, což je taky docela zajímavá surovina, která slouží pro nějaký další pokročilý kraftění v nějakých oborech, což nás teďka nemusí trápit. Jednoduše takovýhle bedničky se vyskytují skoro v každém z těch baráků v té farmě, takže se to opravdu vyplatí poběhat a jednoduše tady dáme mu pěkně dozad. No, tak nedáme. Tak, jednoduše zastřelíme a opravdu se takhle vyplatí všechny tyhle ty bedny, co můžete projít. Teď jsem dostal třeba zase nějakou kyselinu nebo nějaký rozpouštědlo, takže jednoduše přes tohle to můžu vydělávat, to je první věc. A druhá věc je ta, že na farmách většinou roste nějaká surovina. Je to farma od farmy, třeba tady na této farmě zrovna roste kukuřice, jak vidíte. Jednoduše to poznáte, většinou to vypadá poměrně realisticky. Teď jsem se moc zatrefil. Jenom ho tady vyřídím, šmejda. Tak. A jednoduše k tomu přijdete, když máte srp, funguje to stejně jako sbírání bylin, tak můžete takhle easy sbírat tu kukuřici, kterou potom právě můžete prodávat na ty recepty, anebo si z toho udělat právě ty vlastní jídla, ze kterých budete dostávat právě ty zkušenosti třeba z těch trojkových jídel, abyste rychle vylevlili. Co víc, bude vám to dávat i zkušenosti do harvestingu, který se vám bude hodně hodit na právě třeba armor smithing, což je výroba brnění, který se vyrábí ze začátku poměrně jednoduše látkový brnění teda z různých třeba materiálů, jako je hemp, který roste třeba právě tady kolem téhle šrajny u Primrose, kde můžete jednoduše potom nazbírat stovky až tisíce a hempu a vytvářet z toho různé látky a z toho potom následně brnění. Vidíte, že těch surovin je tady opravdu spoustu, vyplatí se fakt opravdu sfarmit všechny. A dost často to tady bývá vyfarmení, protože to dělá spousta lidí, nicméně to nevadí. Prostě se obětujte, jednou za čas se tady běžte podívat a určitě vám to přijde vhod. Pokud jste těch surovin nabírali třeba už hodně a nedošlo vám tato poměrně jednoduchá informace, tak v každém městě máte storage, funguje to úplně na stejném principu jako v každých jiných RPGčkách. Vidíte, že tady máte takovýhle v podstatě shedy, což jsou takový, já tomu říkám garáže, ale jsou to takový prostě boudy, do kterých si můžete jednoduše naházet věci. Všechny tyhle ty shedy jsou mezi sebou propojený v tom jednom konkrétním městě, ale v každý té garáži můžete vybrat si i suroviny z jiných měst, ale nemůžete tam je vkládat. Takže jednoduše, když jste třeba v tomhle městě, tak si můžete přetáhnout třeba brambory, který máte tady, ale už je tam nemůžete poslat zpátky. To byste tam museli dojít zase pěšky, anebo se tam takhle nateleportit, pokud jste v tom městě, anebo v té šrajně.
Dobrým zdrojem zkušeností, což jsem si ještě tady všiml na té farmě, jsou tyhle ty modrý dopisy. Tyhle ty modrý dopisy se vyskytují úplně po celém světě a jsou v podstatě všude. A každý z těchto těch dopisů vám dá poměrně slušný XPčka. Můžou to být třeba 100 až 300, většinou to tak bývá a opravdu se to vyplatí, když tohle to zahlídnete někde, svítí to poměrně hodně signifikantně, vidíte, a tak se proto jít podívat a prostě si ty zkušenosti zdarma vzít. Pokud byste si třeba tyhle ty dopisy nechtěli číst na místě, tak stačí, když budete do zase svého deníku, žurnálu, ječkem. A mimo ty questy tady máte ještě dokumenty a tady si všechny ty dokumenty, které jste už našli, můžete jednoduše proklikat. Vidíte, že tady máte ty různý village, ty různý vesnice, města. A tady máte ty jednotlivé stránky, které už jste našli a můžete si je tady prostě všechny pročíst. A dokonce vám to ukazuje ty, které vám ještě chybí, takže podle toho si můžete najít ty, které vám prostě chybí. Tady vám řeknu ještě takovou asi dneska už poslední bonusovou radu, nevím jestli to přesně bylo 10 plus 1, asi tohle video dám jako takový kecací video, protože prostě o tom New Worldu se dobře povídá, je toho tady spousta. Tak jsem vám chtěl říct, že já tady mám třeba tenhle ten městský úkol, že tady mám jít do této vesnice konkrétní, hledat prostě nějaký nástroje, což jste viděli, že jsem v těch bednách našel občas ten precision tool. A občas v těchto vesnicích se stane to, že tady těch truhel není dostatek, že jsou tady třeba jenom 4 a chybí tady prostě ta pátá a vy to můžete udělat dvěma způsobama. Můžete odejít na chvilku pryč, vrátit se za nějakou dobu a ty truhly se jakoby obnovějí a potom to můžete jednoduše najít. A nebo druhý a jednodušší způsob je se podívat, jestli v tom městě není studna. Dost často se totiž stane, že když takhle vytáhnete studnu, tak dostanete ten precision tool, vidíte, teď jsem ho přesně dostal. Takže tohle ta studna byla prostě jakoby česta, že to prostě byla bedna a byla součást toho úkolu. Ale nikde to není napsaný, protože v tom questu se píše hledejte bedny a ne hledejte studny. Takže vývojáři to tady trošičku zakryli, nicméně to je taková moje poslední bonusová rada, která vám doufám pomůže v expení. A já myslím, že pro dnešek to bude tak jako dostatečný. Doufám, že jsem vám ukázal nějaký základy, jak se třeba trošku dostat do hry, co se týče toho expení, získávání zkušeností. A na konci týdne bychom si třeba dali nějaký video o soubojích, o tom, jak třeba fungují zbraně, atributy, protože v tu dobu už určitě budete mít spoustu nových levelů a nebudete vědět, jak se rozdělit body, takže to tak třeba hezky vyjde. To je pro dnešek všechno, já díky všem, kteří se třeba dívali, mějte se moc fajn a zvažte třeba odběr nebo členství a tak dále. Mějte se, čau.